Co líbilo se ti to líbání? Líbilo. Proto se nemůžu do kláštera vrátit. Počkej, jenom klid, uklidni se. Přestaň se trápit, jo? A teď se musíš uklidnit, jo? Tak. Pomůžeš mi? Jo. Já už nemůžu. Ignacio, pomož mi. Tak já ti pomůžu. Půjdeme ven. To je začátek léčení. Jsem přece doktor. Jdeme ven? Ano, uvidíš sama. Totiž jeptiška neodmítne pomoc bližnímu. To ne. Tak oh. Promiňte, pane, slyšela jsem, že hledáte chůvu k vašim holčičkám. Adélo, ke komu jinému by asi hledal chůvu, než k holčičkám? To je přece jasné. Ano, slečno. Moje kamarádka je chůva, mohla by sem zajít? Nikdy. Tvoje kamarádka není vhodná osoba k mým vnučkám. Ale proč ne? Protože nemá vychování, proto. Je to tvá známa. Člověka poznáš podle kamarádů. Promiňte, pane. Chantal, se sestrou jdeme ven. Půjdu s vámi. Ne, půjdeme jenom my dva. Zeptala jsem se pána, jestli nechce zaměstnat mou kamarádku chůvu. A ta čarodějnice řekla, že moje kamarádka nemůže vychovávat její vnučky, že není vhodná osoba, no. A proč ne, jestli má praxi jako chůva? Ale to teda má, Davide. Ona si myslí, že moje kamarádka nemá vychování, jasně. Je to moje kámoška. Takže tu pracovat nemůže a ona by tu práci tolik potřebovala. Proč musí být tvá kamarádka? No, protože je. Jo, ale to víme jen my dva, Adélo. Nikdo jiný to neví. Mohla si přece přečíst ten inzerát v novinách. Ty seš báječnej, Davide. Zasloužíš si pusu? Carmen, si to? Dej Davidovi jednu pusu. Margarito, volám, abych ti řekla, že já nejsem tvá kamarádka. Proč nejsme kamarádky? Co jsem udělala? To ti řeknu později, až se uvidíme. Ale až sem půjdeš na pohovor, tak nesmíš říct, že se známe. Tohle bude naše malé tajemství. Adelito, lekla jsem se, že to myslíš vážně. Děje se tam něco? Jo, to teda jo. A ještě navíc Rosita. No, představ si to. Adélo, počkej chvíli, jo, chviličku. Mami, ty jsi řekla Adéle, že Rosita odešla? Neřekla, já jsem ti jen přinesla ten dopis do práce. Adélo, jak víš o Rositě? Hele, nemusíš se bát, Rosita je v pořádku, vážně. Na nic se neptej, nemůžu ti nic říct. Teď už musím jít. Pozdravuj mámu, ano? Dobře, tak ahoj. Jak víš, že je sestra v pořádku? Nevím. Mami, řekla jsi, že je Rosita moje sestra. Není. Není má dcera, ale je tvá sestra. Já už vím, jak to bylo. Byla se s Adélou rozloučit. Jo, tak to asi bylo. Dulce je ráda, že má Korinu. Ona ti to řekla? A říká mi super Frijolito. A řekla, že já jsem super Toňo. Jo, to taky řekla. Tak to je
pořád namaskovaný kapitán? Jo, jsem super Frycholito, ale musím jít domů. Hrajete rádi fotbal? Jo, a proč? Protože my máme míč. Opravdu? Důležitý je to, aby neotěhotněla. Mami, proč tohle říkáš? Byla tady s klukem, já je viděla. V tomhle věku jsou všichni hrozně nezodpovědní, ne? A Rosita zvlášť. Je to taková husa. A já, mami? Já jsem taky taková husa? Protože jsem měla dítě v 16, v Rositině věku? Takže já jsem taky husa? Ale ti, já to tak nemyslela. Promiň mi to, já jsem tak hloupá. Jsem tak hloupá ženská, jo. Mami, nevíš, jak z toho dostanu ten flek? Od čeho? Já nevím. Já to zkusím. Myslíš, že bych měla jít na policii? Adéla říkala, že je v pořádku, ale hrozně se bojím. Podívej se, jak vypadáš. Obličej máš celý černý. Mami! Toňo a já máme nový kamarády. A taky budeme mít celý opravdický fotbalový mužstvo. Noví kamarádi, kolik jim je? Co kolik jim je? No, kolik jim je let, protože ty se nekamarádíš jen s dětmi. To jsou děti, mami. Jsou jako já. No jo, někteří jsou větší, ale nejsou moc větší. To se neříká, stačí jenom, když řekneš, že jsou větší. Dobře, oni jsou prima. Vy jste smutné? Jenom trošičku. Rosita od nás odešla. Ale jak je to možné? Slíbila mi přece, že už nikam neodejde. Ne, Katarína, je to Korina. Katarína a je moje. Jmenuje se Korina. Je to Katarína a je moje. Co se to děje? Proč se hádáte? Daniela mi vzala Korinu. Ona lže, Katarína je moje. Ona mi ji už dala. Vzala mi ji tati, ale můj kamarád ji zachránil a vrátil mi ji. Víte co? Já vám tu panenku vezmu. A vy dvě slečny se přestanete hádat a domluvíte se spolu. Ona je moje, Korina je moje. Dobře, tati, radši si ji vezmi a nebude jí mít nikdo. Danielo, když ti nevadí, že ji nemáš, tak ji asi nemáš ráda. Takže ji necháme Dulce, ano? Taky mám pocit, že Korina je opravdu Dulcina panenka. Jmenuje se Korina tak jako maminka. Souhlasíš s tím, Danielo? Já nemám hlad, nemám hlad. Myslím na to, že nemám hlad, nemám hlad, nemám hlad. Ale já mám hlad. Adélo, tady Rosita. Chci se tě zeptat, jestli tu máš něco k jídlu. Jo, já vím, že jsi tady jen o víkendech. Nezbylo ti něco, aspoň pár sušenek. Uděláš to pro mě? Ignacio, dobře, půjdu tam.
jsem čistý. Ani se mu nepomáhala. Už se umím utřít sám. To je dobře, ty jsi šikovnej. Dobrý den, promiňte. Je tu Frijolito. Ano. To je pro tebe. Tvůj nový kamarád. To je krysa? To je křeček. Ale vy jste jeptiška. Ano. To teda znamená, že mi to posílají rovnou z nebe. Všechno, co máme, je dar boží. Tohle ti posílá někdo, kdo tě má rád. Kdo? Ignacio. Nate, vyřiďte, že Frijolito od něj nic nepotřebuje.